tobě zlý svět. What up boys, vítejte v krásné, slunečné Praze. Tohle video bude velice epický, odvažte se, dejte like a odběr a jdeme na to. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be. Teďka jsme na chviličku zastavili na záchod, jsme teďka tady někde na nějaký zastávce. Máme to ještě 45 minut a jo, bude to velice zajímavý a teda my jsme to brali z Prahy přes D6, což nebyl fakt dobrý nápad. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. Dámy a pánové, teďka pomaličku přijíždíme do Františkových Lázních. Máme to teďka 3,5 kilometru, což znamená nějakých 6 minutek. A tam najdeme nějaký parkovací místo a pak se vám ozvu. Zaparkovali jsme v ulici Česká, je to parkování zdarma, takže nemusíme tady platit v žádném automatu, je to... Jo, je to placení jo. Je to zadarmo, je to legální. Dámy a pánové, teďka putujeme k Modrému slonovi, což je jedna z kvalitních restaurací, co jsou tady ve Františkových Lázních a dáme si tam nějaký dobrý obídek. Když jsme teďka byli v té restauraci, bylo to tam velice skvělý, úplná ňamňůtka. Já jsem si dal nějaký kuřecí řízeček s kroketkama, to bylo trošičku nezdravý, ale tak, co už. A můj tatínek si dal výpečky se špenátem a s bramborovým knedlíkem, což bylo taky výborný, říkal. A teďka máme cestu k mojí mamince, která je tady na pobytu a půjdeme jí pozdravit. A ještě jedna taková připomínka, prosím, pokud se vám líbí moje videa, tak mi dejte like a odběr, nějaký komentář a podívejte se na moji nejnovější songu, protože mě baví tvořit songy a baví mě zpívat. A na tu songu se podívejte až po tady tom videu, co ho dokoukáte. Takže my jdeme za naší maminkou. Dámy a pánové, ta vánoční výzdoba se tady ve Františkových Lázních nezdá, ale je to fakt jako výborný. Ještě vám to natočím večer, kdy to bude fakt jako geniální a teďka můžete vidět, jak to vypadá večer. You could try to play it, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Boys and girls, teďka se podíváme na vzrození našeho milovaného Ježíše Krista. Další pestrá vánoční výzdoba je tam. Jelikož jsem v Praze, jak víte, já jsem Pražák, tak potřebujeme zhodnotit tady takovej místní vánoční staromáček. A teda tohle je ono. Wow, je to totálně skvělé, ale teda jedna jediná věc je tady, co jim chybí a to je staropražský, rozumíme, vyrábí se to jenom v Praze a to je trdelník. To je hrozný. Ta nevychovanost, jsme jim chtěli zlepšit hodnocení, no tak v tom případě tyhle trhy mají hodnocení tak jako třeba 9 z 10 třeba, no. Jinak jakože
Ten trdelníček tady chybí, jako to je hrozný. Wow, takže teďka jsem před dvoranou Glauberových pramenů a jdeme si dát nějaký ten pořádně léčivej pramen. Let's go, boys! Jo, dámy a pánové, tady máme ty pro chemiky velice zajímavý, co ničko nezajímá, jdeme si tady dát kvalitní věc. Jo, wow, tak to je hodně kvalitní. Jo, i kvalitní za to, zaostření. Let's go. Je potřeba se napít. That's so good. Dámy a pánové, teďka přicházíme k další části vánoční výzdoby Františkových lázní a ta vypadá fakt jako velice skvěle. Teďka přicházíme k té nejhezčí sočce, co teďka může být. A to je František. Dejte tam prosím vás cenzuru. Tak co, brácho, není ti zima? Jak se vlastně dneska máš? Jaký to je tady furt bejt? Dobrý, no, díky. Takže objednali jsme se tady velice special dortíček, je to Míša dortíček, to bude určitě velice skvělý. Jsme v tady této kavárně a teda pak tady máme ještě nějaký kafíčka, mlíčka a takovýhle serepetičky a určitě to bude velice skvělý. Já se vám ozvu potom, jaký to bylo. Tak a tohle je náš výsledek, velice nádherný. Byl to velice výborný, jo, skvělý. Já moc jsem si to užíval. A dámy a pánové, bylo potřeba ochutnat velice typickou věc a to je oříšková teplá oplatka. Kvalita. Fakt. Výborný. Takže teďka, dámy a pánové, jdeme k Aquaforu, což je takový vodní park a tam si to jdeme velice užít a bude to, doufám, velice skvělý a velice zábavný. Moc se na to těším. Tak, teďka se přezouváme a převlečeme a půjdeme do toho Aquafora. Teďka jenom nějaký záběry bez mluvení a pak se uvidíme zase na konci. Když jsem přišel, v očích se mi hrála, moje hlava byla tak šťastná, na baru jen drink a kolena stichlo a přesto všechno se to nestalo. Jiskra problikla, nebyla jasná, baby, já vím, ty jsi byla šťastná, ale viděl jsem, že to tak bylo a tak jsem si Boys and Girls, tohle by byl konec tohohle videa. Já jsem si to v tom Aquaforu velice užil. Já se tady se 3 andílkama loučím. Dejte mi like a odběr, podívejte se na mou nejnovější songu. Lajkujte, komentujte, sdílejte, však to znáte. Peace off, boys! Tobě zní světlo, jenom tvá zář, jenom to teplo, co v sobě máš. To je ta věc, co je nejvíc epic, baby si má, jinou fakt nechci. Tobě zní světlo, jenom tvá zář, jenom to teplo, co v sobě máš. To je ta věc, co je